poslal Bůh anděla, jméno má Gabriel, navštíví poselství se slanou Izrael, tam čeká Marie, městečku Nazaret, syn se jí narodí, vykoupí celý svět, cestu mu připraví hlas Boží proroků, jež nás ho pochádí, vzdát se svých nároků, vždyť se Bůh za svých práv slávy trůn nečeká, přichází s námi jako syn člověka, proto dnes s Marií duše má velebí, i si Bůh spasení, světlo mé na nebi, království pokoje, přichází také k nám, srdce své, Pane můj, pro tebe přichystám. Drazí přátelé, i já vám přeji krásné dnešní první adventní odpoledne. Děkuji opět moc za pozvání na toto naše shromáždění a za to, že ten nový adventní věnec, taková renovace Krumlova bez ohledu na naše názory, tak že tady může být a že také může být požehnaná. Protože tenhle ten adventní věnec nám má připomínat, že se schyluje k Vánocu. A Vánoce to jsou krásné svátky. A tak, kdo jsme křesťané nebo kdo můžeme, tak začneme i tuhleto chvíli naším křesťanským znamením kříže. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Milost našeho Pána Ježíše Krista, který byl, který je a který přijde, láska Boží a společenství Svatého Ducha, ať je s vámi se všemi. I s tebou. Tak přečteme si jako obvykle kousek z Bible, kousek z Božího slova a bude to opět Evangelia podle Matouše. Ježíš řekl, vy jste světlo světa. Nemůže se skrýt město položené nahoře. A když se svítilna rozsvítí, nestaví se pod nádobu, ale na podstavec. Takže svítí všem v domě. Tak ať vaše světlo svítí lidem, aby viděli vaše dobré skutky a velebili vašeho Otce v nebesích. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Když jsem tak přemýšlel, jaké téma promluvy zvolit na ten letošní rok, tak jsem si vzpomněl na jednu reklamu, ta už běžela v televizi, je to nějakou delší dobu. A pokud se dobře pamatuju, tak tam nějaký muž v mém věku, takže mladý muž, natírá plot a přijde tam za ním jeho tchýně a teďka mu říká, jestli by to neměl natřít dvakrát nebo použít nějakou jinou barvu, protože já nechci vidět, až to budeš natírat za chvíli zase znovu. A on jí říká, babičko, až já to budu natírat podruhé, tak vy už tady nebudete. A jeden takový právě, nebo jedna skutečnost tak je taková, že vnoučci přišli přát k babičce k jejím 85. A babička to byla čiperná, pořád něco hospodařila, pořád se měla čile k světu a když oni za ní přišli, tak jí přáli babičko, tak hlavně hodně toho božího požehnání, štěstíčko, zdravíčko a babičko, prosím tě, hlavně do té 100, ať jsi tady s náma. A babička poděkovala těm vnukům, říká, kluci, děkuji vám za krásné přání,
díky moc za bombonieru, kytku, papuče, ale já bych měla ještě jedno přání. Já tam vzadu na zahradě, tak už mám takový špatný plot a utíkají mi slepice. A já to pořád musím jako spravovat dokola, já to vždycky spravím provizorně a ono se za chvilku zase rozbije. A tak, vy jste takový šikovní kluci, tak kdybyste mi tam mohli udělat nový plot. A ten jeden z těch vnuků říká, babi, prosím tě, když jsi stará, to už nemá cenu. Vlastně on uměl říct krásná slova, uměl to pěkně vyjádřit, to přání měl krásně připravené, ale vlastně nemyslel to vážně. To přání nebylo upřímné. A my někdy děláme, nebo podobně tak jakoby zacházíme s adventem. Dělají se různé akce, různé koncerty, různá setkání a je to dobře. Máme to potřeba, je to krásné, ten advent se nám tím může připomenout, ale právě mnohdy je to vlastně jako jediné, co ten advent obsahuje. Taková ta podstata toho adventu, že to je příprava na Vánoce, příprava na příchod Boží, ať je to, si to představíme třeba v tom Betlémě nebo do těch našich domácích jesliček. Mimo jiné, letos je to 800 let od toho, co František z Asízy postavil první jesličky na světě. Takže se to mnohdy připomíná a možná se s tím ještě o Vánocích setkáte tady s touto slavností. Ale když ten advent jakoby neprožijeme tak, jak máme, tak ty Vánoce se smrsknou jenom do toho štědrého večera nebo štědrého dne, někomu možná ještě na Boží hod a je po Vánocích. A mnozí s Vánocemi končí tam, kde to vlastně teprve začíná. A přitom opravdu šťastnému životu po celý rok patří dobře prožité Vánoce. To, co si o těch Vánocích přejeme, ty dárky, které si dáváme, tak tamto člověk musí myslet vážně. A jedno moudro říká, to, co je ti určeno, si k tobě vždycky najde cestu. Lidé, místa, zážitky, to vše si tě najde ve správný čas a správným způsobem. Ale neznamená to, že to přijde, když ty si myslíš, že je ten správný čas. Vše má své vlastní načasování a vše, co je pro tebe určeno, už k tobě směřuje. Tvé cíle a sny ti neutíkají. Lidé a zážitky, které máš zažít, se k tobě přibližují. Nevždy budeš schopen pochopit, proč přicházejí, když přicházejí. A ani to pochopit nepotřebuješ, protože vše, co je ti skutečně od Boha určeno, si k tobě cestu najde. Tak to je takové krásné zjištění a vlastně pro nás to znamená, že s Vánocemi se opravdově potkáme, když jim ponecháme ten určený čas. A v těchto dnech to především znamená, že těm Vánocům nepřibouchneme dveře adventu. A tak to nám všem přeji, abychom dobře prožili tuhletu dobu, ty vlastně nejkratší advent letošní, takže zhruba 3 týdny, a nebo 4 týden, 4. neděli už bude štědrý den. A právě ty svíčky na tom věnci, jak se budou postupně rozsvěcovat, tak nám to budou připomínat. Tak krásný advent všem. A teď nám k tomu zaspívají zpěváci, abyste si ode mě odpočali. A potom já zahřeju kropenku, kterou mám tady v ruce, vzal jsem si víc vody na to, na ten velký věnec. A když to trošku zahřeju, aby pak nepadaly kroupy.
Boží schrana, staví se nebe zbrána. Den přeslavný jest k nám přišel, v němž má lidi každý vesel, radujme se, vesel, vesel, v tomto novém roce. Abychom k vám za rok přišli a nás ve zdraví zas našli, radujme se, vesel, vesel, v tomto novém roce. A nyní to slíbené požehnání. Modleme se. Děkujeme ti, Pane náš Bože, za to, že nám dopřáváš milost nového začátku. Dej, ať v průběhu adventní doby roste naše radost a naděje. Ať jdeme vstříc tvému synu, spasiteli světa. Prosíme tě, ať je pro nás i tento adventní věnec znamením tvého požehnání. Ať je i náš život stále více prozářen světlem tvé milosti skrze Krista, našeho Pána. Amen. Tak vody bylo dost. Dobrořečme Pánu. Bohu díky. Děkan Pavel vybíhal, já mu děkuji, že nás provedl tímto krásným odpolednem. Svatý Mikuláši, zavolejte. Není Mikuláš. Tak ještě jednou to zkusíme. Svatý Mikuláš. Máčinoci. To nevypadá na svatého Mikuláše, ale možná dnes domů a nechci mluvit o ženku, ale tak jako se nám to mění, že jo? Krásně vás zase po roce vidět. Víď, Mikuláši. Já jsem ho asi ztratila. No, tak Takže není Mikuláš. nedá se nic dělat, já ho musím jít najít. Bez něho to prostě nepůjde, takže... A tak co bychom ho nehledali a se uvidíme. nebudeme svat Kristu, je to jsme. Nedá se nic dělat, já ho musím jít najít, on je hrozný pokoj. Takže ještě chvilinku počkáme a schválně, jestli anděl nande Mikuláše, tak co mi ještě řeknete třeba? No, co myslíte Nandeho? Jo? Teda vaši víru bych chtěl mít. Jiný, to to děláš. Díky tady. Tak dobře. Aha. Tak už je mi to jasný. Chvála Kristu, buďte Chvála pozdravení. Kristu. Já se moc omlouvám, že tady ruším, ale já jsem zabloudil, u toho jsem ztratil svého anděla, asi ho budu hledat. Moc se omlouvám, vás tady je, ale Nás tady je.
takže bychom se zapojili do hledání. Ne, Ale ne, protože to ještě postráceli všichni. Já bych radši nějakého Mikuláše vydat sám. nějakého přímluvce, ne, nemáme nějakého přímluvce na ztracené. Máme nějakého svatého přímluvce dneska? Kdo by se za nás mohl přimlouvat, když něco ztratíme? Který Mikulášův kolega, který se vatí? Výborně, svatý Antonín. Antonínku, prosím tě, vrať mi mého anděla. Že by? Když se upíralo nebe opět. Mikuláši, kde se Tady jsi. toula? Jsem ráda, že tě vidím konečně. To já jsem taky rád, nebudeš mi věřit. Já, jak teď slavíme ty dušičky, já jsem se tak procházel po hřbitově a najednou koukám a tebe nikde. A pak jsem se najednou tady objevil. No. Jaký dušičky, ty máš svátek, Mikuláši. Svátek, to už je Mikuláše. No. To mi ten čas nějak divně letí. Já jsem se tam zapomněl. Tak svátek povídáte. Tak já mám svátek. A vy mi budete všichni přát? No výborně. To tu budeme dlouho teda. Ale já mám času věčně. Je? Takže pro mě to není to. Ale proč vy to vlastně slavíte? Moje hlava už mi neslouží, jak vidíte. Potřebuji trošku osvěžit paměť. Proč vlastně vy toho Mikuláše slavíte? To jsem asi byl nějaký něčím výjimečný. Děti, pomožte mi trošku s tou mojí pamětí. Vy si ještě líp pamatujete. Oni se to ještě věděli, takhle to si vzpomenete. Tak nebojte se. No něčím to muselo být. Jen tak se svůj svátek asi neslaví. Tak můžu vám napovědět tady ta věc, co držím v ruce. Ta je znamení, ano, tak se... Biskupství, ano. Lidé si mě, teď si vybavují, lidé si mě zvolili za svého biskupa, abych je vedl. No. Když mě už bude víc jak 1400 let, to se vám to těžko pamatuje, teda mně se to těžko pamatuje, vám se to pamatuje ještě dobře. No. A kromě toho, že jsem byl biskupem, tak jsem, myslím, že jsem dělal nějaké věci, na dobré teda, když jsem svatý. Dobré skutky, ano. Štědrý jsem byl, ano, teď si vybavuji. Ano, že jsem rozdal jsem, co jsem měl, snažil jsem se pomáhat, kde se dalo, to je pravda. Zastával jsem se nespravedlivě souzený a stal jsem se taky patronem dětí a ministrantů. No, a spoustu dalších, ale máte pravdu. No, a jako biskup, když si mě vyvolili za svého biskupa, tak vlastně jsem se staral o ty farnosti, že? A taky jsem dohlížel na to, aby ti kněží v těch farnostech, aby vykonávali svou službu jak řádně a svědomitě, že? No, a někdy polož mi to pak. Když asi to polož, no, a vy taky máte pana faráře, že? No, to my si tam všechno píšeme. Takže tady čtu, má skluz se psaním farní kroniky. Ale to je už mluvit. To už jsem někde slyšel, tuhle tu výmluvu. On to je takový malý kostrík, no. A potom má nezatřízený posledních pár matričních listů. No, co mi k tomu řekl? Oni tam byli. Oni tam byli, ale jak jsem maloval v kanceláři. Ale já se pamatuju. Olinka si pamatuju, tady ještě ne. On si všichni pamatujeme. To nepotřebuji matriku k tomu. Víte co, to jsou malé věci. Každý máme nějaké ty své hříšky, ale co se počítá, to jsou ty dobré věci. A tady čtu, jak pan děkan je vzorným farářem, jak si vás pěkně stará o své farní ovečky a vede si vás, to se počítá. Jsem sám překvapen. Těch pár hříšků, veme čert. Tak, dobře, tak jo,
Každopádně moc rád jsem vás viděl, bylo mi velkým potěšením, dál slavte mu svátek a my můžeme jít domů. Co říkáte? Nemůžeme, co ty dárky pro děti? Ano, jistě, děti, prosím vás, pojďte. Anděl to má těžké, tak pojďte si. Chcete mít pomoc děti? Pojďte si. Pojďte se nebát. Ale potřebujeme víc dětí. Všechny děti potřebujeme. Máme všechny děti. Máme všechny děti, ale ještě tady něco zůstalo. To asi bude. Ještě tady něco. Pojď. No, ty panu všechno musíme něco do našich biologí, že? Nebo? Do navazových bio. Tak, do navazových. Tak, pane, Je takovou velikou podle vás. mám zaplať. Ale já teda nevím, jestli to až tak chtěli. Oni v tom byli nějaký uhlí. To jsem sám zvědavý, no. Třeba mi to popojené nechat upravit ten filtr na faře, aby se bylo do takových uhlí. Dneska takové uhlí má cenu zlata. Ano, přesně tak, no. Takže to je, jak kdyby vám tam někdo dal lavouci zlata. Tak to je krásné. Tak pánu zaplať, za ty Mikuláši děkuji moc. Anděli taky děkuji moc. Buďte s Pánem Bohem, ať se vám tu daří, my na vás budeme trochu dohlížet, nebojte se. A máte tam každý svého anděla chráněného, tak jako já mám svou anděle. A budeme se těšit zase třeba za rok. No. A svatý Mikuláši, můžou se děti s váma ještě vyfotit? No já myslím, že můžou. Jo. Tak pojďte děti.